Takže čaute lidi, vítá vás Dogy. Je to můj první let's play. Určitě bych sem vám chtěl říct jenom pár základních věcí, co budu dělat při natáčení. Takže, moment, si to jenom rozšířím. Chtěl jsem to udělat jen jako úvodní obrázek, ale netušil jsem jak, tak jsem to udělal takhle. Teďko vlastně, kurňa, chci vám říct, že jak budu natáčet, tak budu natáčet něco jako popis, jak nainstalovat, vložit soubory atd. Například u Bandicamů, jak jsem si dal plnou verzi, anebo budu natáčet těchhle 100 úžasných 6 her, jako je například GTA, Assassin's Creed, Need for Speed Most Wanted, Euro Truck Simulator 2, Minecraft, World of Tanks. To budou naše základní hry, možná, že pak stáhneme další a ty vám ukážu rovnou, jak je budu stahovat. Let's play jako let's play, to je úplně na nic. Teď plácám nesmysly, ale budu točit vlogy minimálně do 2 týdnů, vyjde každý 2 týdny vyjde jeden vlog a co bych tam ještě řekl. Jinak je mi 13, chodím do 13,5, skoro 14, za 2 měsíce mi bude 14. Chodím do 8. třídy a kdyby se mnou chtěl někdo natáčet, tak mi písněte na Skype. Skype je tenhle. Počkejte, vám ho ukážu. Ej, ty vole, to je. No, prostě je to tady ten. Dogy. Dogy. Tak. A nějakou blbost to furt načítá, jo, Skype neodpovídá. Prostě tady tohle to Dogy, jo. OK, to je kámoš ze třídy. A začíná mě štvát ten Skype, jo, dobré. Takže, co ještě? Budu natáčet, jestli chcete, jak s klukama, tak s holkama. Holky jsou samozřejmě lepší. No, jinak pocházím z Ostravy a to by mohlo být asi tak vše. Co ještě říct? No, budu stávat pomocí torrentu. To je asi nejlepší. Stál jsem si už Assassin's Creed 3 a to Most Wanted jsem si stáhl. Pak jsem si stáhl Dirt, už mám teď. Jo, aha, tak nic. Jo, dobré. Tak já jsem si to asi. No. Dobře. Tak já se s váma budu loučit. Tohle to byly jen mé informace. Jinak zatím. Čau.